Říjen, pomalu končí sezóna, respektive dá se říct, že ta silniční, sportovní skoro určitě. Nejvyšší čas začít přemýšlet nad tou další a případně se chystat. Proto jsem vyrazil tady na Vrbovku, kde má velký showroom 4SR alias 4 Street Racing a já se tam nechám znova přeměřit a budu si zařizovat a vymýšlet novou kombinézu. Tak se pojďte podívat, jak takový proces vypadá, co vyberem, kolik to stojí a jak celý proces probíhá. Čas si na mě udělal přímo zakladatel a majitel firmy 4 Street Racing Vašek Jiruš. Vašku, já se tě zeptám na začátek, víš, kolik zakázkových kombinéz za rok ušijete pro závodníky, pro zákazníky? Tak ahoj Honzo, vím určitě. Myslím si, že tenhle rok atakujeme hranici těch zakázkových kombinéz 800. Něco takového ještě na pár týdnů nám zbývá, takže uvidíme, jak na tom budeme, ale teď si momentálně myslím, že to bude něco takového. Hodně se tlačíš a snažíš na těch okruzích v závodech. Kolik jezdců vlastně máš pod sebou, jestli to dokážeš spočítat, a v jakých zajímavých šampionátech? Jo, tak v mistrovství světa tak vlastně máme endurance, takže tam třeba spolupracujeme s továrním týmem BMW. Dále v mistrovství světa tak jsou to potom World Superbike, na který se vlastně specializujeme. Takže tam máme v supersportech, tak vlastně i v 300, tak tam máme několik týmů, ale z těch zajímavých, tak vlastně to třeba tovární tým Kawasaki. A potom je tam tovární tým QE Motor a několik jezdců, které jsou s podporou třeba tovární Ducati, což si myslím, že je na takovou malou firmu, jako jsme my, až. A není to jenom Evropa, nutno říct, že jezdíte i v Americe, jako 4SR? Jasný, tak v Americe třeba minulý rok jsme vyhráli Supersporty, Moto Ameriku, nebo 2 roky nazpátek Bagry, Super Hooligany, což jsou vlastně krásné závody na háčů a tak, takže i tam jsme vidět, snažíme se spolupracovat. Třeba kompletní celý tým Saddleman Racing, vlastně, který je subtovární tým Harley Davidson, podporovaný továrnou. Tak to je třeba jeden z těch týmů, který je zajímavý a kde jsme vidět, který spolupracujeme. A jména, kdybys měl vypíchnout nějakýho jezdce? Tak určitě je to Federico Caricasulo třeba, nebo Jeremy Alcoba, nebo Steven Odendal, který jezdí vlastně v továrním týmu BMW v Endurance. A kolik takový jezdec spotřebuje těch kombinéz za sezónu anebo za víkend? To záleží, jakou má kliku, jak se říká, nebo na jaký motorce jezdí, tím pádem jestli se pohybuje na té hraně, anebo ne. Samozřejmě ty týmy a jezdci, kde vlastně se jede spíš na to, aby se třeba vyvíjela motorka, což jsou ty nový týmy, které jsou třeba v mistrovství světa supersportu, tak tam úplně ta spotřeba není tak velká těch kombinéz, ale samozřejmě když se jede na výkon a ten jezdec se snaží a tak tam ta spotřeba může být skutečně velká. Je to víc než 10 kombinéz na sezónu třeba. Samozřejmě my jsme rádi, když ta spotřeba není úplně taková, i když je třeba testovat. A to testování je samozřejmě na základě těch pádů a na základě těch reálných zkušeností a to je strašně důležitý pro nás. Takže už jsme měli několik pádů v 300 km a víc za hodinu třeba, tak to jsou takové zkušenosti, které potom samozřejmě, za které jsme rádi, když ten jezdec samozřejmě je v pořádku a který nám přinesou zase další prostě poznatky, co máme zlepšit, jak a tak dále. Vy to pak převádíte do té komerční sféry, řekněme, že vlastně tady ty poznatky si pak člověk může koupit na krámě tady. Než se k tomu dostaneme, jak probíhá takový servis od toho jezdce v mistrovství světa? Jste malá česká firma, řekněme, v konkurenci těch zavedených velkých, převážně italských, co předpokládám jezdí se svým kamionem, hromada kombinéz, tak jak to probíhá u jezdce 4 Street Racing v mistrovství světa, když asi nevím, jestli s kamionem tam přijedeš? No, s kamionem ne, máme dodávku, ale začneme od začátku, takže nejdřív vlastně, když máme nakontaktovaného nějakého jezdce, s kterým jsme se dohodli, tak je třeba odladit ten střih. Jo, to je základ, protože samozřejmě ten jezdec se v tom musí dobře cítit, musí se dobře pohybovat, protože pohyb na té motorce je všechno a je to vlastně i ta bezpečnost.
to je základ, to je alfa omega. Kolikrát na tady tohle vyladění toho střihu, tak máme hodně málo času, protože jsou testy nebo různé marketingové povinnosti, které ten jezdec má. A třeba některý jezdci tak se nám vrátili z Asie těsně před vlastně závodama, kde zase opět oni odjíždějí na nějaké aklimatizaci do Austrálie a tak. Takže na to máte velice málo času, takže to je vyřešit ten střih. Potom během sezóny ještě něco málo se ladí. Ale jsou to převážně takové ty věci, když se teda nepadne, takže slidery, spotřební materiál, airbagy, různé aktualizace a tak dále. Konec konců i starání se o tu kombinézu, to tak je, takže vysušit, postarat se o tu kůži. Krémujete? Taktéž krémujeme, ne tak často, ale krémuje se, čistí se ta kombinéza, aby ten jezdec vypadal hezky, protože v továrním týmu je třeba prostě, aby to nejenom bylo funkční, ale samozřejmě to vypadalo, to tak je. A je to o tom jezdci, co vlastně si řekne, aby jestli potřebujeme něco upravit na té kombinéze, tak jsme schopni upravit ve velice krátkém časovém horizontu ty věci, které on potřebuje. Výhoda toho je vlastně, že díky tomu, že máme těch 18 závodních víkendů, většinou, teď nevím, jestli to je úplně přesně, ale takhle, takže my jsme schopni vyzkoušet spoustu věcí, spoustu nových věcí a potom tady tyhle věci jsme relativně rychle schopni dát na standardní kombinézy do výroby. Takže i standardní kombinézu, kterou si někdo od nás koupí, tak tam může mít třeba update, který měl už třeba Federico Caricasulo na začátku v Austrálii letos. Jo, což si myslím, že je určitě dobrý výhoda a snažíme se to takhle dělat kontinuálně. Takže se může stát, že já si objednám teď kombinézu, kámoš si ji objedná za půl roku a bude jí mít o trošku jinou. Ano, to tak je. To se standardně stává, protože skutečně se snažíme ty věci aplikovat hned, jak je to možné, hned, jak máme třeba, když jde o nový materiál, hned, jak ho máme k dispozici, nejenom v nějakým vzorkovém kusu, ale vlastně na tu standardní výrobu, to samé různé formy, takovéhle věci, tak hned se to snažíme prostě dávat do té výroby, aby jsme byli co nejrychlejší s tím vývojem. A předpokládám, že tohle se týká hlavně té zakázkový. Kdežto pak máte takový ty sériový modely, řekněme, tam je asi ten cyklus delší. Nebo taky se dá ještě? Odrobet je delší, ale není to úplně tak výrazný. Jo, samozřejmě, když máme nějaký nový model, tak když uděláme update během té sezóny, tak samozřejmě ten model se nejdřív musí doprodat a pak teprve potom nastává ten update u toho dalšího modelu. Ale vždycky se snažíme prostě to updateovat a dělat tak, aby to bylo pokud možno co nejrychleji v té standardní výrobě pro ty standardní zákazníky. Jak chráničema, tak střihem, tak materiálama, protože to je ta naše výhoda oproti té konkurenci, když můžu říct. Když se vrátím ještě na ty závody, tak na ten víkend má kolik kombinéz ten jezdec? Vždycky každý jezdec má minimálně 3-4 kombinézy na víkend. Jak to po nějakém pádu pak probíhá? To se jezdec rozhoduje, jestli v ní ještě pojede, nebo to pak ty nebo někdo od vás, jestli je ještě bezpečná, nebo jak jsou sedřený loga sponzorů, aby to bylo vidět, co tam hraje roli. Tak většinou všichni ty kluci, s kterými my spolupracujeme, tak mají takové zkušenosti, takže vlastně my už víme, nejenom já teda, který na ty závody jezdí denně téměř na všechny závody World Superbike, tak ale i ten jezdec ví, jestli to je ještě použitelný nebo není použitelný, nebo jestli to bude chtít třeba nechat tu kombinézu, když je jenom lehce padlá do nějaký free practice one například, tak to lze, ale jinak většinou se dává, když už je víc padlá, tak se dává prostě nová kombinéza. Neopravujeme, protože má to určitý technologický postup, který je třeba dodržet a prostě něco nelze, aby to bylo stejně bezpečné, opravit. Kor u toho našeho speciálního šití, co máme patentovaný, tak ten nelze opakovat na podruhý, aby byl stejně. Dá se teda říct, že co je tady na závodech, tak to můžu mít i já, když si nechám ušít na míru kombinézu. Kdy je ten nejlepší čas přijít za váma tady s tím požadavkem? Přesně tady tohle se dá říct, protože tu zakázkovou výrobu hlavně děláme, nejenom tu zakázkovou výrobu, ale celkově tu výrobu našich kombinéz bereme, takže to je to naše gro, to je to naše nejvíc a snažíme se odprezentovat
to nejvíc, co my umíme. To znamená, ten zákazník, když si koupí nejenom standardní kombinézu, teda nejenom zakázkovou kombinézu, ale i standardní kombinézu, tak dostane jedno to samý, co mají závodníci v mistrovství světa, třeba v tom továrním týmu. Tam neděláme absolutně žádné rozdíly, protože já jsem přesvědčený o tom, že tak by to mělo být. Teď máme podzim, tak ten podzimní čas je nejlepší, protože vím, že budu připravený na sezónu včas. Vím, že ji budu mít třeba do Vánoc doma, pak už můžu jet v lednu testovat, třeba do Španělska nebo kamkoliv jinam, kam se jezdí. A jsem připravený na sezónu. A když to chci brát nějakým vážnějším způsobem, když skutečně chci začít závodit, tak je třeba mít aspoň ty 2, 3 kombinézy. Stejně jako s pneumatikama, taky to nejde odjet na jedních pneumatikách, tak aby člověk byl na to připravený. Takže teď je ten správný čas. Máme akci vlastně na zakázkovou výrobu, je tam nějaká sleva a snažíme se teď vlastně veškerou tu výrobu i včas připravit těm zákazníkům. Máme na ně čas, konec konců, můžeme se jim věnovat během té sezóny. Toho času není úplně tolik, protože samozřejmě každý chce rychle jezdit a naše výroba není nafukovací, takže proto to během sezóny trvá díl, někdy až skutečně dost dlouho, tak proto bych teda se přimlouval za to, kdyby šlo teď, protože to nám ušetří spoustu práce a ten člověk bude spokojený a bude mít kombinézu včas na sezónu. A jaký je ten časový horizont od teda potvrzení objednávky po ten hotový produkt, kdy si ho vyzvednu? Od toho ideálního scénáře po ten nejhorší? No, ten ideální scénář je 8 týdnů třeba. Ten nejhorší scénář je třeba 20 týdnů, což je samozřejmě už hodně dlouho, ale bohužel, jak jsem říkal, naše výroba není nafukovací. Takže takhle to je. Nevím, jestli zmínit, kde a jak se vlastně šije. Že máme tady 2, řekněme, největší firmy, co dělají český kombinézy na míru zakázkový. Jedna teda se šije v Čechách a vy? My šijeme v Asii s tím, že vlastně snažíme se, aby naše technologické postupy tak byly unikátní, proto máme několik patentů. A tak šijeme fázi z jednoho prostého důvodu, protože zkrátka je jednoduše. Chceme se rozvíjet, chceme vlastně prodávat do zahraničí a je na nás vyvíjen od našich obchodních partnerů tlak na nějakou přidanou hodnotu a tak dále. A samozřejmě, abyste mohli dát větší přidanou hodnotu, tak musíte někde náklady snížit. To není bráno tím, že bychom to snižovali na kvalitě, ale snažíme se samozřejmě v dnešním globálním světě se přizpůsobit tak, jak to má být. A jaký jsou potom možnosti té kombinézy na míru? Já vím, že je několik, řekněme, úrovní, od nějaký základní, co je na míru, pak se řeší design, až po tu plně závodní. Jakoby všechny ty kombinézy, dalo by se říct, že jsou plně závodní, nebo jsou plně závodní. Jo? A tam se to liší jenom skutečně, když budeme si hrát s designem. V tom designu jsme schopni vyřešit spoustu věcí, téměř všechno, co vidíte v televizi, tak my jsme schopni udělat. Od kompletních potisků až po různý laserem vypalovaný loga a prakticky téměř všechno, co tě napadne, to jsme schopni udělat. V tom se to liší. V bezpečnosti žádná ta kombinéza se neliší. Bezpečnost se snažíme vždycky dávat na první místo, proto ty kombinézy jsou stejné, jak u závodníků mistrovství světa. Když bude jednoduchá celá černá kombinéza, tak furt bude prostě plně vybavená, tak jak to má být a můžete s tím mít mistrovství světa. A konec konců vlastně i důkaz toho, že vlastně ta naše jednodílná závodní kombinéza je stejná pro naše standardní zákazníky, tak jak pro naše závodníky třeba v těch továrních týmech je, že všechny naše jednodílné kombinézy jsou homologované nebo mají homologaci FIM, to znamená, vy s nimi můžete jet z MotoGP a nebudete ničím omezení se standardní kombinézou v krámu, jo, což si myslím, že je známka toho, že skutečně děláme jedny a ty samé kombinézy jak pro naše závodníky, tak pro naše standardní zákazníky. A to platí pro jednodílky teda? Pro jednodílný kombinézy, přesně tak. A tam je možnost objednat třeba v nějakém vašem designu jenom na míru upravit? Ano, samozřejmě, to je ta levnější varianta, vlastně, budget varianta. To je ta budget varianta,
že to upravíme jenom, třeba můžeme zkrátit rukávy, nebo zase, když je někdo dlouhý a hubený, takže to zúžíme, prodloužíme, ale je to ten standardní design, ale bezpečnostně furt to bude prostě to nejvíc, co my umíme. Tam to je tak vždycky. A dokážeš říct cenový rozpětí, to lidi vždycky zajímá, od nějaký, řekněme, sériový, co si vemu na krámě, potom ten váš design, ale na míru, a pak ten strop, kdy mám full race specifikaci s vlastním designem. Tak já budu zaokrouhlovat, tak budeme se bavit o té standardní kombinézi o nějakých 22 000 korunách a výš na tom krámě. Když budeme dělat zakázkovou výrobu, tak jsme kolem 35 000 korun a výš. A to úplně nejvíc, tak se budeme bavit kolem 48 000 korun, něco takového, když si hrajeme s tím designem a už tam máme třeba ta kombinéza je sklokaná, komplet vyrobená a máme tam to nejvíc, co můžeme. Když se řeší kombinéza na míru, kolik těch hodnot si odměříš z člověka? 18 těch základních, no, plus samozřejmě výška váha. A trošku problém by mě mohl napadnout, co když to nevyjde na poprvé. Tím, že se šije v Ázii, tak tam to asi nepošleš zpátky, ať to přešijou. To chce hrozný zkušenosti, ne? Už aby to vyšlo na první. Těch zkušeností máme, řekl bych, docela dost, ale i kdyby to nevyšlo na první dobrou, tak my máme samozřejmě u nás v centrále kompletní vybavení, takže jsme schopní ty kombinézy upravovat a tak dále. Zúžit, rozšířit, jaký jsou možnosti? Rozšířit se samozřejmě už dělá zase špatně, protože zužuje se vždycky líp a rozšiřuje se špatně, protože zase je tam nějaký technologický postup a ten nelze dodržet u toho rozšiřování spíš. Takže zužovat jo, prodlužovat některé věci třeba ano, ale ten zbytek zase řešíme novou kombinézou, třeba novou výrobou a tak víceméně máme na tolik odměřený, na tolik vyzkoušený, že většinou to bez problémů funguje. Jo, samozřejmě záleží, jak kdo má jaký požadavky, ohledně pohyblivosti na té motorce, jak kdo se v tom cítí. Velkou roli v tom hrajou airbagy, jaký airbagový systém vlastně jaký se bude používat. To taktéž hraje velkou roli. Ale s tímhle vždycky tak se snažíme si poradit ke spokojenosti zákazníka. A specializujete se tu zakázkovou výrobu vyloženě na kombinézy jednodílný, anebo si můžu u vás nadizajnovat i bundu na kafáče? Tak, když to bude bunda na kafáče, tak je to správný, to jsme schopni určitě oddesignovat. Vlastně zakázková výroba, tak naše je zaměřená na kožené produkty. Takže jsme schopni kožené produkty vyřešit jakožto zakázku. Textilní produkty jako zakázkovou výrobu neděláme. Tak se půjdeme asi podívat, jak to vypadá ve finále. Já už tady mám hotovou svoji kombošku, takový trošku kouzlo filmu. Jsi mě změřil a hned je hotová. To takhle neprobíhá v reálu. To nejde úplně. A můžeš nám aspoň ukázat, čím je specifická. Tak tady je ta krása, ta nádhera. Řekni nám něco o té kombinéze. Proč je tak specifická a co vlastně ji odlišuje, řekněme, co z ní dělá tu kombinézu z mistrovství světa? Tak tohle je taková zvláštní kombinéza, protože je to kromě toho, že vlastně je to specifická kombinéza, dal by se říct mistrovství světa, tak je hozená lehce do punku, což dělá ta grafika, tak, ale teď vážně. V čem se vlastně odlišuje? Vždycky každá sportovní kombinéza tak by měla být určená především na tu jízdu na motocyklu, to znamená pohyblivost. Pohyblivost u té kombinézy je alfa omega, to znamená, je třeba, aby ta kombinéza byla dobře střižená, hezky vlastně předzavřený rukávy. Tady třeba příklad, máme tady jemné ukončení vlastně zápěstí, abych potom následně s tím zápěstím mohl hezky hýbat. Celkově vlastně je to jednodílná kombinéza, to znamená předek té kombinézy, tak je střižen drobet jinak než třeba zadek té kombinézy. Tady máme krásného zajíce, vždycky prostě ten zadek té kombinézy musí být drobet volnější, aby jsem na té motorce, když si zalehnu, tak vlastně mi to umožňovalo nejenom díky těm flex panelům, které mám tady,
které vlastně tahle se hezky natahují, ale taktéž ten střih, vlastně, aby umožňoval to bezproblémové zalehnutí na té kombinéze nebo na té rovince s tou kombinézou, takhle. Co dál vlastně? Jestli můžu ještě k tomu zadku, ty jsi říkal, že máš takovou specifikum s tím hrbem aerodynamickým. Co děláte jenom vy? Jestli to není něco, co nechceš prozradit? Ne, určitě není. Je to věc, kterou vlastně umíme jako jedni z mála. My tady neděláme vůbec žádný šéf vlastně u toho hrbu. Tady není šéf. Je to daný, jo, ta kůže tam není spojena. Je to prostě v jednom kuse, celý záda jsou v jednom. Celý záda v jednom kuse. Ohromná výhoda, že já když spadnu tady, tak vlastně žádný tady tenhle šéf kolem toho hrbu, jak to není spojený, tak se mi nemůže, když tam není, tak se mi samozřejmě nemůže vůbec rozjet. A to prošítí tady někde to prošítí je tam jenom z toho důvodu tady, protože pod tím máme vlastně tkaninu, která nám drží tu výplň toho hrbu. Je to jenom z tohohle důvodu, ale jinak komplet celý je to v jednom kuse. Jo? Ohromná výhoda. Potom, když padnete, jako třeba náš Oliver Koenig, teď na 24 Endurance ve 300 km za hodinu, tak každou takovouhle věc budete rádi, že tam vlastně máte, protože když tam není ten šéf nebo to spojení, tak se vám to nemůže otevřít. Další věc, kterou vlastně my na té kombinéze máme drobet jinak a co odlišuje tu kombinézu vlastně od těch standardních kombinéz, tak vlastně jsou bezešvé kevlarové nebo aramidové streče komplet. Jo, není tady žádný šéf, opět díky tomu vlastně mám maximální pohyblivost a perfektně vlastně nám to tahle pruží. To samé v rozkroku, tady máme rozkrok a ten rozkrok nám tahle krásně, perfektně pruží, jo, protože tam nemáme vůbec žádný šéf. Strašně důležitá věc a skutečně je to znát. Další věc tak je technologicky poskládané vlastně šití té kombinézy, to znamená, my když to šijeme, tak se snažíme vždycky, aby na každém místě byl ten správný šéf, který má být. A když říkám správný šéf, tak máme náš patentovaný šéf, který je šitý ne standardně jako bezpečnostní švy podle certifikace 2x, ale tady tenhle šéf je šitý 4x. Tím, že můžeme se na něj kouknout třeba u té tvojí kombinézy. Do té kombinézy tahle hezky vlezeme a tady, když se koukneme, tak tady je třeba klasický příklad, jak tady máme šitý 4x tady tenhle šéf, což je strašně důležitá věc. A to jsou kde všude ty švy, takhle, 4x šitý? Prakticky komplet celá ta kombinéza je tak šitá, jo? To znamená všechny ty švy, kromě jiného štvu, tohle je vlastně standardní dvojitý bezpečnostní šev, se tomu říká, ale náš je 4x šitý. Tady máme ještě jiný šev, který je, mu se říká plochý, trojitý, ale my ho máme šitý vlastně 6x, jo? Tady tenhle šev. Plochý je z toho důvodu, aby nedošlo k vytržení materiálu. Proto se většinou používá třeba tady na zadní sedací části nebo tam, kde se častěji padá. Musí být strašně drahý to šít 4x a 6x, vlastně jednou tolik, ne? No. O kolik se to prodraží třeba na jedné kombinéze? Máš to spočítané? No je to jednoduché, musíte použít 2x víc nítě a ten čas je samozřejmě taktéž tomu násobený, tak to je ten důvod, proč ta kombinéza musí stát nějaké peníze. Ale hlavně je to ohromný rozdíl potom, když padnete, protože jakmile se padne, tak ten šéf vlastně nedojde k němu k vytržení, protože pod tímhle švem nejsou další jeden šéf, ale jsou tam další 3 švy vlastně a jsou poskládaný tak, aby byly za sebou po určitý vzdálenosti, jo? Nejsou v jednom místě. Stejně pak je občas ale vidět někde, že ta kombinéza povolí, nebo že to je skrz, kde se to pak stane a jde to pak jako vůbec eliminovat?
že to jde skrz vlastně. Stává se to většinou v těch místech, protože teď momentálně, když se používají u všech závodů vlastně airbagy, tak kde mám například vlastně tvrdý chránič. Jo? Ten tvrdý chránič, který má hranu, tak na té hraně většinou tak může dojít k tomu, že vlastně ta kombinéza se prodře. Ale jde o prodření, nejde o roztržení. S tím už vlastně jako vy nic nemůžete udělat. To, tím už jde těžko i když to něco dělat, proto většinou proto většinou ty tvrdý plastový chrániče nejsou úplně teď v mistrovství světa používaný. Používají se měkčí hmoty, které vlastně absorbují ten náraz lípe a líp se přizpůsobí vlastně i tvaru té kombinézy. Takže tak díky. Tak jo, užij si svoji kombinézu. Děkuju. A doufám, že to bude dlouho bez pádu. Já taky doufám, že vydrží dlouho takhle krásná a jestli vy někdo přemýšlíte nad zakázkovou kombinézou, tak teď je ten nejvyšší čas vyrazit třeba sem na Pražskou Vrbovku do tohohle parádního showroomu, domluvit se, nechat si to změřit, případně nadizajnovat.